A cena jezdectví byla odstartována. Nejlépe odstartovala Conchita Queen s jokejem Jakubem Pavlíčkem, která se ujala tempa dostihu, nechává tedy za sebou své soupeře a soupeřky. Kventy se v tuto chvíli posouvá na úroveň druhého koně a dočela dostihu Kingston Lily. Kingston Lily, Kventy a Conchita Queen třetí. Následuje Triple Boot na bariéře. Je tam Black Bart, zhruba na pátém, šestém místě a úplně zvnějšku cvála Dubbing na poslední pozici Pomela. Úplně poprvé v prostoru cílové rovinky. Řekl bych, že v tuto chvíli jezdci a jezdkyně zvolili velmi pomalé tempo vytrvaleckého dostupu na 2800 metrů a víceméně všichni vyčkávají. Kingston Lily s žokem Jaromírem Šafářem, dále Kventy a Conchita Queen na bariéře Tribute z vnějšku Narden, dále Pomela, Janiny a na poslední pozici Black Bart. Máme jí před svou necelý okruh, Kingston Lily stále poměrně pomalém tempu na první pozici, Conchita Queen na druhém místě na bariéře Tribute, dále Kventy, z vnějšku Narden, následuje Dubbing, zabírá stále Pomela, před Pomelou se dostává Black Bar. Mě půjdou za lesí, Kingston stále na prvním místě, ale těsně na druhé pozici Conchita Queen, Tribute na bariéře třetí, Kventy na čtvrté pozici, Janine a úplně zvnějšku Narden, dále Dubbing, Pomela a Black Bart. Pole je hodně kompaktní, není se čemu divit v tomto tempu. Teď za lesíkem vypadá tempo o něco rychlejší. Na první pozici stále Kingston Lily, ze stáje Stanislav Kudáček, jeden ze čtveřice svěřenců Heleny Ocáskové v sedle s žokem Jaromírem Šafářem, Tribute s žokem Petrem Poretem na bariéře na druhém místě a zvnějšku Conchita Queen, ta je zhruba ve třetím, čtvrté stopě a Kventy s žokem Martinem Laubem si hlídá vedoucí pozici. Mírně zavřená ve středu je Janina, na posledních pozicích Pomela, Black Bart a zvnějšku Dubbing. Chvíli se Conchita Queen propadla na poslední pozici, koni jdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinou, stále Kingston Lily a Kventy na druhém místě, Kingston Lily, Kventy a Janina, následuje Black Bart s šokem Josefem Bartošem, je tam pěkný progres, Pomela z vnějšku, tak to možná bude ještě hodně, hodně zajímavé prostoru cílové rovinky, kam pole koni zavádí Kingston Lily, šokem Jaromírem Šafářem, z vnějšku Kventy, je tam Janina a Black Bart se také nezdává společně s Pomelou, to je ta vedoucí pětice na šestém místě, Narden 200 metrů do cíle, Kingston Lily stále na prvním místě, Janina z nějšku točí, tak kdo to bude, a nebo to bude Black Bart a Pomela, zatím stále Kingston Lily v tomto dostihu vyhraje, na druhém místě Janina, třetí možná Black Bart, Pomela a Kventy, Narden, Dubbing a Tribute, Conchita Queen poměrně daleko za celým hlavním polem. Viděli jsme cenu jezdectví, rovinu třetí kategorie na 2800 metrů. Vítězství koní číslo 2 Kingston Lily, čtyřleté bělky ze stáje Stanislav Kudáček, tréninku Heleny Ocáskové v sedle s žokem Jaromírem Šafářem. Na druhém místě sedmička Janina, třetí koní číslo 9 Black Bart, čtvrtý koní číslo 1 Pomela a pátý koní číslo 10 Kventy. To je zatím neoficiální pořadí pěti koní v cíli, samozřejmě toto pořadí musí schválit dostihová komise. Po schválení doběhu budou předány čestné ceny v prostoru malého pedoku.